Ahoj očkaři, tady je David Koller. Chtěli bychom vás pozvat na naše akustické turné David Koller Unplugged. Těšit se můžete na úpravy skladeb z mých solových alb i z repertoáru kapel, v kterých jsem hrál. Ve vysílání očka navíc uvidíte videa ze zákulisí turné a dozvíte se podrobnosti. Těšíme se na vás.